politice a druhá se má věnovat stručně řečeno EET plus informaci ministra dopravy o dálnici D8. Já ještě povedu jednání jak s opozicí, tak se členy vlády, ale už asi v této chvíli mohu říci, že ty schůze proběhnou koncem příštího týdne. Bude ČSSD hlasovat pro program těchto schůzí? To je věc, o které budeme diskutovat na poslaneckém klubu, ten nás čeká v úterý, a stejně tak o tom budeme diskutovat v rámci vládní koalice. Předpokládám, že to stanovisko bude k dispozici v úterý nebo ve středu. Dobrá, a jak bude hlasovat poslanec ČSSD Jan Hamáček tedy? Ten bude hlasovat ve shodě s poslaneckým klubem sociální demokracie. Kterému by, co by předseda sněmovny doporučil nějaké stanovisko? Já jsem přesvědčen, že diskuze o zahraniční politice je něco, co patří na půdu poslanecké sněmovny. Současně jsem ale také přesvědčen, že například na půdě zahraničního výboru či evropského výboru má opozice dostatek informací o tom, jak funguje vládní politika, a já nemám pocit, že by docházelo k nějaké zásadní změně. My stále patříme do Evropské unie, patříme do Severoatlantické aliance, na tom se nic nemění. Konec konců, když jsme se teď sešli naposledy na Pražském hradě, tak v tom našem závěrečném prohlášení je jasné přihlášení se jak k alianci, tak k Evropské unii. Nicméně, pokud opozice má pocit, že to vyžaduje diskuzi na plénu poslanecké sněmovny, tak je jím právem navrhnout mimořádnou schůzi a právem vládní koalice je se k tomu postavit. Takže já teď nechci říct nějaké konkrétní stanovisko, počkám se na tu debatu, která nás čeká v rámci poslaneckého klubu.